patrulha. Thank you.
Protože to tady úplně ostrově, člověče. Tady ta tady má skoupilky, bylo to pěkný. Dobrý večer, dámy a pánové, já bych vás jenom velice krátce rád uvítal k této výstavě a řekl jenom pár málo slov. Myslím si, že není nutné představovat Miroslava Tichého, který je dostatečně známý, dneska světoznámý. Existuje o něm řada výborných knih, krásných publikací, některé zde máme k náhledu. A myslím, že i pro něj máme tuto knihu, která nedávno vyšla u nakladatelství Kant. Ty ostatní neprodáváme. Takže o Miroslavu Tichém, myslím, není třeba moc co říct. Řeknu něco maličko, jak tato výstava vznikla. Především teda poděkování paní Janě Hemnarové, která nám tyto díla dala k dispozici z pozůstalosti Miroslava Tichého. Měli jsme možnost velkoryse vybrat a vybrali jsme tak pod určitým konceptem a záměrem, který se nakonec vlastně neuskutečnil. Mně pořád chodily hlavou různé filmy k tematice voyeurství, jako Peeping Tom z 60. let, mnoho dalších filmů, Hitchcockův Rear Window, a nakonec jsme zůstali u toho názvu Bridelova filmu Sedobského Obžitý desír, jako vlastně hlavním tématem té výstavy, to hledání té neuchopitelné ženy, které vidím nějak skoro ve všech těch fotografiích i kresbách. V každé místnosti měla být ještě filmová projekce, což není, zredukovali jsme to jenom na tady ve vedlejší místnosti televizor z 60. let, který je ale kompletně přestavený s počítačovým vnitřkem. Tady Miloš, toto je příjmení? Miloš Marek. Je to jeho druhý prototyp tohoto televizoru z opravdu dokonale vyrobeného. Takže to je vlastně jediný filmový prvek. Možná uděláme takový doprovodný programy k výstavě a budeme zde promítat po večerech ty všechny filmy, Peeping Tom a tak dále. Takže to vám pošleme e-mailem. Pak děkuji velice Karlu Štědrému, malíři, který zde dneska není, páč má vernisáž ve Vídni, ale on udělal tu celou instalaci. Myslím si, že ta instalace se velice vydařila. Je to takový klidný, rytmický, zajímavý, ale ty fotografie hovoří tak sami pro sebe a je možno si v tom vlastně i vyhledat různé příběhy, takže doufám, že se vám ta výstava taky bude líbit a děkuji, že jste přišli v takovém počtu, přeji hezký večer. Ještě vlastně poslední poznámka, ta výstava je i prodejní, většina fotografií je k prodeji, ty kresby nejsou prodejné a listinu cen vám můžeme na vyžádání zapůjčit. Takže děkuji, hezký večer a Váro, chceš ještě něco říct? Ne. Tak Vára, moje kolegyně, která se o galerii nyní první patro bude starat víc než já, tak ta vás třeba přivítá na příští výstavě, takže děkuji a hezký večer.